Desmode, tady jsem. Tady jsem. Haló. Haló. Kde je? Tady. Podívej. Kdo je tady? Podívej se. Ano, to jsem já. Tady. Koukni. Ne. To už nechceš. Chceš mě. A, ano, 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 ano. Ano. Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u další epizody ze světa Ark Survival Evolved. Jak vidíte, ano, jsme stále na mapě Fjordur, kam jsem tady se přemístil se svojí postavou z Lost Islandu a už se mi podařilo dosáhnout terminálu. Nebyl to ale terminál tady pod tímto modrým obeliskem, byl to terminál, který se nacházel hluboko pod ním a jsem za to rád, protože podívejte, co nám tady létá nahoře. 140 samička Desmodus. Támhle máme dalšího Desmoda, to je stovka samec. A pokud jsem dobře viděl, tak támhle poletuje další. A já jsem si řekl, že bych se je pokusil ochočit, ale podívejte, co se tady teď objevilo. A co nám trošku narušuje celý průběh. Objevil se tady Utyranus a to by nebylo úplně nejlepší. Desmodus. A byla to 135. Ojojoj. Podívejte. Jsou slabí, ale... Já nemám teď úplně to správné zvíře. Ne. Ať mě nevyděsí, ale já chci zachránit právě tu 145, kterou jsem chtěl zde, v těchto místech, ochočovat. Ještě mám staminu, teď si posíl ty svá zvířata. Dobře, pojďte za mnou, tady třeba sem. Nemusím vás zabíjet, stačí, když vás odvedu mimo dosah. Pojďte. Tak. A teď už mě trápit nebudete. Takže zpátky k tomu. Řekl jsem si, že bych využil té příležitosti, že tady ty Desmodové jsou a musím se na ně ale tady připravit. A ta příprava bude nejlépe probíhat zase znovu na mapě Lost Island, protože tam mám to dostatečné vybavení. Právě tam můžu jednoduše získat prostředky, které k ochočování těchto obřích létajících netopírů budou potřeba. A budu to dělat tedy tak, že se zase vrátím sem na... Ne, to není to místo. To jsem ještě měl být o kus dál. Vrátím se na místo, kde jsem tedy zanechal svou kánoji a vydám se do jeskyně, abych tedy si vzal další položky z kryopodu, protože potřebuju uvolnit transportní pozice, které v tom terminálu se nacházejí. S mamutem jsem tedy naložil všechno, co jsem si vzal sebou. A tady vypadá, že máme hned megalodony. A někde v těchto místech bych tedy udělal takovou provizorní teleportační stanici. Tady už jsem začal vlastně používat tyhle ty základny a teď bych mohl pokročit a když už jsme u toho, možná bych mohl vzít právě ty kovové díly, které jsem už si tady udělal. Naštěstí mám povolené zdvihání struktur i dlouho poté, co je položím, takže pak to budu moct celé rozebrat. A co hlavně tady potřebuju udělat, je
dát sem tedy ten obelisk. Obelisk, ne, úplně, ono se tomu říká transmitter, a já teď přemýšlím, kam jsem to dal, ale pravděpodobně jsem využil svého usila. Ano, je to tak, který tedy... O! Ono to jde dát rovnou na... Na zem, no to jsem netušil, podívejte se, to je naprosto úžasná věc, ale dobře, když už jsem si to připravil, tak já si to sem dám. Tak, zapneme transportní zařízení a teď ještě tady přendám všechny věci do nějakého úložiště, pravděpodobně tady hned položím trezor, který bude právě tou nedobytnou pokladnou, kterou teď potřebuji. Tak, o, možná jsem to přehnal, měl jsem tam něco nechat. Dáme tedy trezor, kam dáme trezor? Trezor dáme sem a budu moct tedy do něj uložit všechny důležité věci, aby náhodou tady nedošlo k jejich úmě, protože jak dobře víte, tak zde na téhleté mapě se velmi, ale velmi snadno spawnují alfa zvířata. Kdyby se nějaké objevilo zrovna tady, tak by to bylo dost mrzuté. A teď už mi nezbývá nic jiného, než zase uklidit zvířata do kryopodů, aby opět nelákala tady k útoku nějakých zvířat. A nemusí to být jenom alfa, ale i jiná zvířata. Co pak tady máme spojit mít, to asi nepotřebujeme. Také budu muset vyřešit otázku krmení toho synomakropa, protože zatím jsem tady pro něj neměl žádný chytin připravený, což bych měl napravit. No a teď doufám, že už jenom budeme moct vlézt tady do terminálu nahrajem Tritona a hned ho budeme následovat. A nyní už na mapě Lost Island hledám Moschopse. Ano, to bude právě jeden z těch prostředků, které budu muset... O, 145. Dobře. Které budu muset využít. A právě, abyste dosáhli vyšší efektivity ochočování u takového desmoda, tak musíte jim nejprve předhodit nějaká zvířata, která by mohla chytit do svých pařátů a sát z nich krev a tím posílíte potom efektivitu ochočování. Jeden Moschops ale bude málo, určitě budu muset sehnat někde ještě dalšího. Tak, jak asi víte, tak Moschopsové, z nich tři exempláře mám tady už připravené a jsou to vysoké úrovně, 130, 145, 145 se ochočují za pomoci různých věcí, které se dáte na poslední slot, ochočují se tady pasivně a oni neustále mění to, co vyžadují. Tak tady chce tintobery, dobře, to tam samozřejmě mám tady připravené a poslední chce cooked prime meat, takže cooked prime, kde pak ho mám? Cooked prime? Já tady nemám cooked prime. To není možné. Ha, taková chybička se stala, zdá se. Tak to hned napravím. Kde pak cooked prime? Cooked prime mám zde. Dobře. Některé věci se rychle kazí, tak je nemůžu mít u sebe, ale budu si muset pro ně doběhnout. Protože třeba takový leech blood nebo raw mutton, já tady mám živou tady ovci připravenou, doufám, že ji nebudu muset potřebovat, tak to by se mi opravdu rychle kazilo a teď mám všechno dost tedy zaplněno. Ale jak vidíte, jde to velmi svižně, takže počkám, až budou vyžadovat zase další položku a pevně věřím tomu, že za velmi krátkou dobu tyhle ty Moschopse ochočíme. A už čekám jenom na poslední výzvu k nakrmení od tohoto samce, kterého jsem si tedy doplnil, těm třem samičkám již ochočeným. A jsem zvědavý,
jaké tedy požadavky to budou, respektive co si z toho všeho, co si může vybrat, což je všechny druhy berries, všechny druhy syrového masa, kromě tedy rybího, všechny druhy pečeného masa, včetně rybího, potom co je tam sušené maso, po případě rare flower, rare mushrooms, tedy vzácná květina, vzácná houba. Je tam sep, je tam leech blood a je tam také med. Zkrátka, ta skladba těch potenciálních požadavků je velmi pestrá a pokud nemáte všechno po ruce, tak se může stát, že najednou zůstanete třeba těsně před dokončením ochočování bezradní, protože prostě to, co si moschop žádá, nemáte. Takže proto jsem taky chtěl ochočovat tady na Lost Island, kde všechno mám k dispozici, nebo měl jsem možnost relativně snadno doplnit, získat. Takže co to bude? Moschopsy? 150? A podívejte, budeme zakončovat pomocí Mechoberry. Žádný problém. Nádhera. Takže mám čtvrtého moschopse a když už se mi to takhle podařilo, takže můžeme přikročit k dalšímu kroku v našich přípravách. Doufám, že čtyři moschopsové budou postačující. Já jim tady už postupně zvyšuju zdraví, zejména tahle samička. Ta má teda opravdu velmi vysokou hodnotu. To ani ta 150, myslím, nezačínala tak hezky, ale dostáváme se přes 3000, 4000, zkrátka doufám, že to zdraví bude dostatečné. A teď tedy bych měl získávat krev. Krev, bloodpacky, které budu potřebovat na vlastní ochočování, proto mám u sebe blood extraction syringe. Ale ještě než pokročím, tak jsem si tady připravil ve fabrikátoru nějaké položky, protože se mi bude velmi hodit, když se vyrobím tuhletu bunk bed engram od úrovně 54, 28 engramových bodů by měl být teď dostupný k vyrobení právě v fabrikátoru a já ho budu využívat k tomu, abych se měl kam respawnovat. A abych to měl co nejjednodušší, tak já si říkám, že bych mohl bunk bed zatím dát někam sem. Má smysl jí přejmenovávat, nemá, stejně tohle je jenom dočasné. A někde sem bych mohl ukládat teda ty bloodpacky. No a teď už pojďme tady na věc. Myslím, že vlastně ani použití mého egg healeru asi k tomuhle moc nepomůže. Zkrátka budu muset cyklovat mezi zabíjením sebe samého. Tak jdeme na věc. Kolik to je? 20. Vypadá to, že je to 20 na jeden blackpack, což znamená, že budu mít docela dost pokusů, než sám sebe zabiju. A mezi tím můžu trošičku to potlačit, abych to příliš nekomplikoval a oddálil. Podívejte se, jak to bojuje s tím poklesem zdraví. No a zkrátka takhle to dotáhnu až na tu nulu, kde bídně zhynu a já se znovu naspawnuju, protože ta bankmet má těch pozic více a můžu bez problémů překonávat takový ten limit, který máte na naspawnování se v nějaké posteli. Takže až se tam dostanu, tak to zabití bude velmi, ale velmi hladké. Koukněte, už celý ten svět kolem mě začal mít takový ten nádech, krvavý nádech, kdy už nevidím úplně dobře. Schválně ještě to trošku potlačím. Máme 12 bloodpacků. Z 330 se jde docela dobře. A kolik se mi jich podaří? Vypadá to, že takových 15, no možná
Možná vlastně 16, 17 možná. Oh, už se nemůžu ani hýbat, předpokládám. A teď to velmi brzy přijde. 18 bloodpacků, než jsem se zabil, no to je krása. To je krása. Takhle by se mi to líbilo. Tak a teď tady mám bunkbed právě. Já se na poprvé naspawnuju zde. A budeme pokračovat v tomto cyklu. Támhle leží mé již vyhaslé tělo. Krásně zpracujeme, ať se nám to tady neplete. Tohle všechno si vezmeme a hlavně tady dám tedy ty bloodpacky. A teď, když na to koukám, já když se tady budu neustále opakovaně respawnovat, tak kde pak máme to nastavení, že chceme default, give default survival items, to je tady, uložit, už je nechci získávat, protože to bych musel neustále vyhazovat samé skiny a to musím říct, že je pěkná otrava. Takže takhle a pokračujeme v tom, v čem jsme tedy už započali, budu se odebírat krev o 106. O mnoho, ale mnoho smrtí později. Mám tady v ledničce celkem 401 bloodpacků. A to, doufám, by mi na ochočení takového jednoho desmoda mohlo stačit. Nehledě na to, že někde radí třeba dát bloodpacky také do zvířat, které necháte na pospas takovému ochočovanému obřímu netopírovi. Nicméně nejsem si úplně jistý, jestli touto cestou půjdu. Když se podíváte, tak tady už jsem to zdraví velmi zvýšil. 4000, 6500, 4,4 a tady máme 5,3. No, ale když jsme právě u toho zdraví, tak moschopsové nemají sedlo, to znamená, budou dostávat plné ublížení. Oproti tomu takový Deodon prý toho také uzvedne Desmodus a může být jako dobrá alternativa. Tak si říkám, co si tady nevzít na Desmoda mého Vervaktora. Je to jeden z Deodonů, které jsem určil tedy na rozmnožování, získání nejlepších potomků. A zrovna Vervaktor tedy má nejvyšší staminu, ale přiznám se, že takovou staminu možná bych obětoval za to mít dobrého obřího netopíra. No a teď si tady uklidím do kryopodu také moschopse a ještě přibalím nějaká možná další zvířata, uvidíme určitě další položky, některé z nich už mám připravené ve svém inventáři, jako je například padáky. Doufám, že si vystačím s takovým synomakropem, ale pro jistotu si třeba padáky vezmu. Vezmu také basic kibly, které mám vyrobené na to, abych případně nakrmil právě Deodona, pokud ho použiju na to vlastní ukočování. Tak pojď. No a když jsem mluvil o tom, že na alfa zvířata by mohly být dobří takový dinopitékové, možná, pokud se mi to tam vejde, sebou vezmu i ty. A možná poslední věc, kterou bych mohl udělat ještě tady na té mapě, ať jsem dostatečně připravený, je vyrobit si sedlo na Desmoda. Podívejte se, je to od úrovně 74, 45 engramových bodů a musí se to vyrábět ve smity. A OK, pojďme se pokouknout, co mi tady chybí. Chybí mi kůže, zdá se, což by neměl být žádný problém. Dám si jich tady víc, než zřejmě bych potřeboval a teď mi bude chybět pro změnu zase dřevo na to, abych vyráběl další. Tak. A kovové ingoty, no kdo by to byl čekal? Mohl jsem si to taky spočítat, ale
Na to jsem byl příliš líný, takže objevuju to postupně. Tak a já myslím, že taková 3 sedla do začátku by mi mohla stačit. A vzhůru na Fjordur. Už zase. Úspěšně jsem se přesunul tedy zpátky na Fjordur. Během noci jsem si tady připravil všechna zvířata, vynosil jsem si věci, zkrátka udělal jsem pořádek. A v tuto chvíli už jsem dal i do svého Deodona tady basic kibli, protože teď mu nastavím enable passive healing. A jako prvního ho předhodím Desmodovi té 140, která doufám tam stále je, že snad se během noci nestalo nic nepříjemného, tak to velmi brzy uvidíme. A taky uvidíme, jestli ta metoda, kdy předhodíte své zvíře, bude fungovat. Tak, a kde pak máme Desmoda? A tady, tady, tady. To je on. Respektive měla by to být ona, pokud si dobře pamatuju. OK. Tak, co tady? Co tady to? Já můžu tedy dávat pokyny. Tak. Aby se mi přemístil Deodon. A možná by to chtělo přesunout se někam, kde na to budu lépe vidět. A? Vypadá to, že už je bez cíle. Což tedy znamená, že jsme mu mohli předhodit prasátko. Proč nikam nejde? To jsem z toho jelen. Dobře. Předhodíme moschopse jako další položku a než se mi tedy podaří změnit respektive vyresetovat timer. Tak. Tak budeme sledovat, jestli to bude funkční. O, teď útočí. A podívejte, už mi tady vozí prasátko. Nádhera. A teď ho pustil. Dobře. Tak dáme znovu pokyn k přesunu. A? Aha! A zase prasátko. A teď velice důležité. Už se nám tady zobrazí... A? Skutku... Jde to nahoru, ale jde to velmi pomalu. 62, 9, 63. Aha. Výborně. Což tedy znamená, že v podstatě, i když sám sebe jsem zatím nedal jako zdroj krve, tak Desmodus už je označen, že... Už v podstatě je ochočován. Dobře. Teď... O! Počkat! Tady se nám objevil další. Tady se to spawnuje o 106. Co pak to je? 130. To je Megalocero 130. Dobře. Desmodus kolik? Taky 130. Aha. Mám to nechat? Mám to nechat? Že bych ochočoval rovnou 2? To se mi úplně nezdá, ale možná mi nic jiného nezbyde. Po případě, jak jsme na tom, tady to šlo nahoru trošku. Možná jsem příliš nízko.
Vypadá to, jako kdyby se Desmodus zaseknul. Tak kdybychom to tady trošičku ze zhora vyčistili. Aha. Bylo slyšet hudbu. Chtělo to, bylo to nějaké zaseknuté. Podívejte se. A Desmodus si neomylně vybral zase Deodona. Zdá se, že Moschops ho až tak moc nezaujal. No a jak to vypadá s naším zvyšováním efektivity, jsme na 67. Což není tedy mnoho, přiznávám. Ale... I tak to jde. Stůj. Tak. Já jsem chtěl udělat další vyhození dalšího tedy Moschopse. Tak. Tady ti něco letí z nebe. Teď už vidíme, že je tam Moschops. Dobře. 69,2. A už byl upuštěn. Opuštěn. A co? Tamhle možná... Tady je další. Desmodus. Otázka, jestli je to ta 130, nebo se tady opravdu velmi rychle spawnují další a další. To je 50. Víte co? 50 tady nenecháme. A to se mi nepovedlo. Uvíznul jsem někde mezi stromy, tak kde je ta 50, kterou chci eliminovat? Ať nám zde nepřekáží. Nevidím. Dobře, zkusíme si. Zase tady přesunout zvířata, aby jsme zvýšili efektivitu na té 140. A už vidím. Ty otáčky nám tady úplně nesvědčí. Já doufám, že 50 Desmodus rychle, velmi brzy skončí. Ano, ten už tady teď nepřekáží. A moje... Počkat! Co to je? 60. Tady jich je. Aj. A kde pak máme Vyverna? Tamhle. Poleď zpátky. Vypadá to, že nebudu potřebovat ani padáky. Že takový synomakrop mi poslouží velmi dobře. Stůj. Teď se nehýbej. Ne. Vyverne. Following. Tak mě následuj. Tak teď jsem zažil první sundání. Vypadá to, že se tady spawnují prostě Desmodové jedna báseň. Ale s mým vybavením doufám, že to nebude
žádný velký problém. Vypadá to, že se to tam nějak zaseklo. Nevím proč. Skoro se mi zdá, že se tady možná zasekávají o nějaké stromy. Aha. No, jen pracuj. Znovu podíváme, 74%, už máme 74%. Takže nejde to tak rychle, jak bych si představoval, ale jde to. Což znamená, že nahodíme dalšího moschopse a pojďte sem. Tak. A kam nám zmizel? Tamhle nám zmizel. Tak pojďte k němu blíž. Tady. Tak. A pojďte sem. Ne, už jsem moc daleko na to, abych dával takovéto pokyny. Tady je divoké prase. Ne. Já ti dám. To teda ne. Nemám teď čas, abych se s ním vypořádával, tak ho jenom tady odhodím. A jdeme zpátky. O, co to je? Další Desmodus. 130. Dobře, tak pracujte tam, pracujte. Aha. Tady je to přespawnováno. Podívejte se. Je tady další. Nestíhám. Stovka. A která je stovka? Stovka je na zemi. Ajaj. Jdou po mně oba, nebo? Aha. Oj. A teď jde po mně, což jsem nechtěl. Takže... pojďte sem. Ztratil stopu. No. Není to tak úplně jednoduché. Kolik máme? 76%. A poslední. Moschops. Vypadá to, že tady mají docela problém vyběhnout z toho podstavce pod terminálem. Jak nám to jde? Kolik máme? 77. Pronto, promiň, pojď za mnou. Trošku nám tam překážíš. Mohlo by dojít k nějaké nepříjemné události. Jinak Desmodus zdá se opět navyšuje lehce účinnost.
Tak. A kde je? A tamhle máme dalšího desmoda. Tak, pojďme se podívat, co to je za úroveň. Tady někde. Už se přesunul. Aha, počkat. Těch je tam... 145! Tam je 145! Vidím dobře. 145, ano. Ohohoho. A který je který? 25. 145. 140. Alalalalala. To snad ne. A tady je další příživník. A co udělám s těmi tamhle nahoře? To nevím. Už jde po nich. Tak co nějakého lapí? 87. Efektivita je 87. Sto čtyřicet pět. No. To vůbec není jednoduchá záležitost ochočit desmoda, pokud chcete tedy skutečně získat dostatečně vysokou úroveň, aby tedy efektivita ochočování nebyla nízká. Zdá se, že desmodové jinak se drží dost nahoře. 89. Pěkně nám to tady stoupá. Jsem příliš daleko. Jako kdyby se jim nechtělo. Pojďte sem. Tak. Dál od těch dalších. Od toho celého hejna roje. A... Efektivita 91. Máme už 91% efektivitu ochočování. Pojďte na tuto stranu. A už nám to zase stoupá. 94. 95? Ne, ještě ne. Ale už je to blízko. Už je to blízko vytoužené efektivitě.
tak už někoho lap. No. Teď to vypadá, že lapil Deodona. Tak. A já si myslím, že už máme 100. Už máme stovku. Už máme stovku, tak teď. Ne, to jsem nechtěl. Zůstaň. Tady. Tady. A. Nesmíš mě následovat. Zůstaneš hezky tady. Tak. Ano. A teď. Teď se nabídnu já. Desmode. Tady jsem. Tady jsem. Haló. Haló. Kde je? Tady. Podívej. Kdo je tady? Podívej se. Ano, to jsem já. Tady. Koukni. Ne. To už nechceš. Chceš mě. A, ano. Ano. Kolik máme? Kolik máme? Ono to není pořádně vidět. Ano. A. Pojď, pojď. Už mě zase, jak to vypadá? Takhle vláčí kolem dokola. A kolik máme? Máme 45%. Tady jsem. Au. Ano. Ještě. A pokračujeme v krasojízdě. Já doufám, že možná to je po 25 zhruba procentech. Což by bylo nádherné, znamenalo by to, že už jenom jednou nás napadne, zvedne a ponese. Kde je? Tady. Jdeme dál. Kolik? Ukaž mi to. Blížíme se. Blížíme se ochočení. Povede se to. A je to tady. Ochočil jsem svého prvního Desmoda. Pojď. Pojď za mnou. Equip sedl. Rychle dáme mu sedlo. Podívejte se. Podařilo se mi ochočit Desmoda, ale mám tady další otázka. Měl bych se věnovat dalšímu ochočování? A nebo se nejprve podívat, jak jsme tady s tímto Desmodem dopadli. Možná bych mohl pokračovat, ale to si necháme až na příště. Pokud se vám tato epizoda líbila, dejte mi to vědět, napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, popřípadě staňte se členy a já se budu těšit velice brzy. Na viděnou!